Krásný den, milí diváci. S velkou radostí přivítám ve studiu našeho milovaného Ríšu Stříbrného. Ahoj. Děkuji, Alžběto, za tak vlídné přijetí, hezký úvod. Rád jsem přišel, jako vždycky. No, my jsme tě rádi pozvali a rádi tě vidíme. A dnešní téma budou ryby. Ryby ve vztazích. Na to se moc těším, protože to je takové záhadné znamení a já jsem mu snad do dneška neporozuměla moc. Je to tak, pro mě obzvlášť jako chladného pozorovatele vodnáře s vycházející panou jsou ryby spolu se štírem nejzáhadnější znamení zvěrokruhu. Vládne tam planeta mystiků, duchovně založených lidí, umělců, ale i alkoholiků, narkomanů, šílenců a podvodníků Neptun. Jo. Takže opravdu ty ryby jsou složité, zvlášť pro nás chlapy, protože ryby jsou ženské znamení, vládne tam Neptun a spoluvládne Jupiter, takže většinou je to výhodnější být v těle v ženském pro ryby než mužském. Proto také žena ryba, když má zvlášť dobře postavenou Venuši, Jupitera, Neptuna, tak bývá extrémně atraktivní, ale všemi mastmi mazaná. Vlastně znající své ženské kvality. Omámí muže jak na běžícím pásu. A pak samozřejmě ti muži, teď vám muži, kteří máte ve svém okolí takovéto nebezpečné rybky, dám radu, řiďte se ve vztahu k ním, kredem důvěřuj, ale prověřuj, že ta ryba může být složitá i kluská. Jo? Ne v tom záporném slova smyslu, ale nezapomeňte na ta cynická pořekadla o rybách. Ryby se rády třou, jo? Mínou tím, že mají rády pozornost a někdy až příliš více partnerů. A ryby prostě mají takovou tu lásku, kdy jsou uvolněné ve vztahu k jednomu, druhému, třetímu. A tím nemyslím sex, jo, ale že prostě mají rády ten obdiv, přitahují rády mužskou energii. Je to takové vodní, magnetické znamení. To rozhodně. Ten magnet tam je cítit v nich. Je tam opravdu taková rafinovanost, neuchopitelnost, takže pro mě jako vodnáře právě ryby a štíři jsou nejzáhadnější a nejhůř uchopitelní. Představ si, nedávno jsem si dělala na reportáž o nejznámějších českých modelkách, těch nejlepších. Já jsem si dala tu práci a podívala jsem se na Wikipedii, v jakým jsou znamení. Hádej, v jakým jsou nejčastěji znamení. No, to už to naznačuješ, no. Asi ryby nebo štír nějaký. Ne? Ryby, štír a raci. No. Naprosto převádalo ty nejoblíbenější, nejznámější modelky, nejpřitažlivější ryby a raci a no, štíři. Já zrovna před pár lety jsem viděl film Next, kde hrál hlavní roli Nicolas Cage a Jessica Biel, ale ona tam byla tak krásná v určitých momentech, že mi to úplně vyráželo dech, tak jsem si zašel hned podívat na její horoskop ryba. No, jo. Jasně. A když si vezmu, a Pretty Woman, no, štířice, taky. No, no. Takže to jsou anebo takové hvězdy mých chlapeckých let, Ornella Muti, Sharon Stone, jo. Prostě to jsou secakra mazané ryby. Všemi mastmi mazané. Ty by stály za tření, ale marná sláva. Naštěstí nejsou v mé blízkosti. Jo, Ornella Muti, to je krasavice, no. Veliká. A nebo Elizabeth Taylor, taky je, jo, rybička. Jo, no, taky. Ta dokonce i mého chladného vodnářského otce, vodnáře, prostě mátla, když za jeho mládí rozproudila, protože měl jednu rybu doma, ale samozřejmě Elizabeth Taylor s těma nádhernýma modrýma očima, ano. Dobře žensky klenutá a rozvinutá ve všech správných směrech. Takže jim mého otce fascinovalo, když byl asi jednou v životě v kině na film ten Kleopatra, no. Cezara Kleopatra, jo, a když ji tam viděl, jo, tak i můj otec prostě byl fascinovaný tou její krásou. Mm-hmm. Oni mají i velmi zajímavé oči. Všiml jsi oči? Jo. Takové hluboké. A takové, já tomu říkám, že mají plný vody ty oči, já v nich vždycky, no. V těch jejich očích vidím vodu. Takový hluboký a většinou krásně modrý, nebo krásně zelený. Všiml jsi? Všiml jsem si, opravdu to bývají, když se vydaří, samozřejmě jsou i ryby ne takové krásné, ale když se vydaří,
tak mají v sobě něco fascinujícího. A zvlášť pro jednoduché chlapy, jako jsem já, kteří jsou prostě rozumově založení a chtějí všechno být logické a definované, když se podívají do těch očí, podívají se na ty lepé tvary, no tak snadno se v tom ztratí, jsou s rozumem v koncích a zjistí, že jim logika a vzdělání je naprosto k ničemu. A ještě nedej bože, když se necháš strhnout těm emocím do těch rybích, někdy kalných vod, tak pak jenom zjistí, že jsou v pasti, že jsou v bažině a že do toho bezpečného přístavu vědy, logiky a techniky se už tak snadno nedostanou. A když se dostanou, tak pak vzdychají a vzpomínají, jaké to tam bylo. Je mezi muži a ženami velký rozdíl muž ryba, žena ryba? Je to tak, je to podobně jako ve vodnáři, je teoreticky na tom líp vodnář muž než vodnářka žena, tak tady by měl být na tom líp ten ženský živel v těch rybách, protože to je navýsost, ženské znamení, rafinované, citlivé, ale samozřejmě nebudeme z těch žen a ryb dělat jenom nějaké sexuální predátorky. Ve skutečnosti ta standardní ryba, žena, ať už sluncem nebo ascendentem, je opravdu citlivá, empatická. A když udeří její hodina, vdá se, přijdou děti, tak je starostlivá matka, má široké srdce, postará se o děti, o partnera, o ty odcházející generace. Nebo je to starostlivé, laskavé a citlivé znamení. A proto je dobré, když ta ryba k sobě přitáhne někoho, kdo potřebuje trochu poličtit, jak říká můj kolega Zdeněk, žena je nejlepší nástroj na poličtění člověka. Čili ta ryba toho chlapa rozumářského může poličtit, jako moje matka ryba poličtila mého otce, poličtila do určité míry, byť ne s takým úspěchem i mě. Jo. Takže proto potřebujou takový rozumářští, chladní lidé někoho empatického a citlivého, aby ho trochu vtáhli. Ale samozřejmě, když ta ryba je příliš rybí v vozovkách, tak je ulítlá, chaotická a potřebuje zase někoho protikladného, jako je pana nebo zemitý bík, jo, který by trochu postavil nohama na zem. A potom nastává v lepším případě to učení, kdy ta chladná vědecká pana se učí vnímat synteticky od té ryby, nejenom myslet, ale i cítit, vnímat to nějak nadsmyslově a učit se i vnímavosti, citlivosti, příklonu k duchovnu. A zase ta ryba, aby nebyla příliš snivá, ve svých světech nepraktická, tak potřebuje někoho, o koho se může opřít, kdo ji stabilizuje. Jo, a to bývá zpravidla opoziční pana, nebo ten bík, kozoroh, prostě ti zemitější muži. Tam je to v celku pohodové, ty vazby. A muži jako ryby? To je mimořádně složitá kapitola. To mě speciálně zajímá, protože když jsem začínal s astrologií před těmi 35, 37 lety, tak jsem četl ty učebnice, které tu vyšly za první republiky nebo z dovozu, jsem si nechal něco dovést a tam se psalo, že muži ryby jsou takový slabý a citlivý a zranitelní, ale pak, když jsem viděl ty drsoně typu Daniela Craiga, Bruce Willise nebo Chucka Norrise, no. Niki Lauda, turecký sultán, Erdogan je taky ryba. Jo. Prostě když to u té muže ryby extrémně závisí na tom, kde má ascendent. Když má ascendent v tvrdém znamení, tak to je tvrdák, že by na první pohled člověk v životě neřekl, že to je ryba. Jako třeba, když se podíváte na toho Daniela Craiga, no ten hraje super drsné typy. Ale já znám i rybičky, které jsou hodně zženštilí, muže ryby. Jsou citliví, někdy až přecitlivělí. Někdy velmi chaotický a prostě nějak jako se neumí vyrovnat v tom mužském těle s tou citlivostí a s tou, jak se tomu říká, jinovou energií. Takže znám i muže, kteří si se svou vůbec nevědí rady. To si řekla hezky, Alžběto, a když mluvím o těch rybách v vodě, tak se napiju. Co napisem? Na zdraví ryby. A taky ryba musí plavat, to cynické krédo, když ta ryba je opravdu v té křeči už citové, no tak pak si ráda přehne, nechá se pozvat od kamarádů v mokré čtvrti
a začneme řešit ty problémy únikem do světa iluzí a snů, jo, za pomocí alkoholu, v horším případě i drog nebo nějakých prášků na spaní a podobně. Protože ta ryba, když to nezvládá, ty emoce, tak špatně spí, nebo by pořád spala a vůbec by neodevřela oči do toho krutého světa okolo sebe. To bych řekla, že je jedna z největších jejich slabin. Ta tvrdá realita tady na zemi. Opravdu těch citlivějších, slabších ryb, to je veliká slabina a pak potřebují opravdu pevnou oporu. A někdy se vydaří i vztah, když muž, ta citlivá, slabá ryba, natrefí na tvrdší, schopnější ženu, která ale už je ve fázi, kdy potřebuje založit rodinu. Jo? A nejsou po ruce nějací supermani, no tak toho muže potom k sobě přitáhne. Jo? Toho rybího, citlivého, muže třeba z nějaká kozoruška. Ta kozorožky, když jsou starší, tak vypadají pořád dobře, protože na sebe dbají, stejně tak pany. To jsou dvě znamení, které stárnou nejpomaleji ze všech znamení zvěrokruhu. A makají, myslí na zdraví, trénují, prostě vypadají dlouho, důstojně a reprezentativně. Takže ty potom toho i mladšího muže, rybu, můžou vzít pod svá ochrana křídla, prostě vyhovuje jim to. I to by mohlo být dobré. Mm-hmm. A on se cítí v bezpečí. On se cítí v bezpečí, protože ryby, muži, i klasičtí, i raci klasičtí, touží po citovém i materiálním bezpečí a po nějakém závětří. Ale pak samozřejmě platí to okřídlené, co říkala má vzdálená kolegyně, nedávno odešla Marcela Košanová, že svazek s takovým mužem je vždy potenciální adopcí. Jo, takže ta žena získá toho citlivého kloučka prostě doma a stará se o něj a opečovává. Ale on ji to potom vrací. Tak jestli by se dalo říct, že pro vodnáře je moto svoboda, tak pro rybičku možná moto bezpečí, že? Bezpečí. To je jejich takový životní moto. Bezpečí a mít... A péče. A bezpečí, péče a mít pro koho se obytovat. Protože podvědomí v těch rybách je kus toho zrozence, který cítí, že povolán na tuhle planetu, aby nejenom si užíval, ale aby se obětoval pro dobro třeba z rodiny, pro dobro kolektivu a podobně. Protože ta oběť a empatie, to je v těch rybách dáno. A dle mého názoru, jako člověka, který je zastáncem teorie inkarnací, platí to, že když se člověk narodí jako ryba, tak pravděpodobně byl dosti hříšníkem, který byl sobecký, a vypočítavý a teď se narodil jako citlivý, zranitelný a ne tak sebevědomý a přišel sloužit a pomáhat. To je pravda. Ale záleží potom hodně, kde, hlavně u mužů, když mají ascendent ve lvu, tak to bývají opravdu silní a tvořivý chlapy. Vy třeba z František Drtikol, jo, taky ryba s ascendentem ve lvu, nebo kolega William Poltykovič, velmi kreativní ryba, zase ten vlevu, skvělý chlapík, kterého mám moc rád. Jo. Prosím tě, Albert Einstein byl taky ryba, viď? Ryba, ale zase ten v raku. To je zajímavý. No, zajímavý. A nebo pak mezi takovými muži rybami jsou často dobří umělci a zpěváci. Vy třeba, ale když to nezvládnou, dopadnou bídně, jako Kurt Cobain. Jo. Nebo kolega Jirka Mazánek, skvělý tantrik a hudebník, jo. Ten má taky ascendent ve lvu. Jo, to bývají velmi kreativní, silní chlapy, ale těch žen tam někdy je více, než by bylo zdrávo. Jo, pak je to nějak drtí a dostávají se do závěsu. Ale třeba ryba s ascendentem v paně, chlap, to už je potom jakž takž vyvážený. Na toho je spoleh, protože je panenský, přesný, umí makat, na rybovský, empatický, laskavý, má široké srdce. To je třeba z můj kolega, masér a léčitel Jožan Půry, skvělý chlapík, který pomohl stovkám lidí napravit těla a duše. Tak co bychom mohli doporučit rybičkám ve vztazích? Doporučit? Prostě hledejte někoho, kdo je trochu střízlivější, kdo vás vyváží a nesnažte se mu říkat, že je nějaký citový trpaslík, že by měl být jako vy stejně citlivý. A zejména pokud se jedná o vztah muž-žena, tak největší chyba prostě ženy v tom vztahu je, že si představuje, že skrze toho muže vstoupí někdo, kdo jim přinese štěstí,
Jo, a do konce života se bude o ně starat a přinášet štěstí, že to bude nějaký zázračný tvor. Ten muž není dokonalý, milé rybky, jo, a přichází proto, aby s vámi něco sdílel, abyste se vyučili od něj, on od vás, ale nemusí být stejně citlivý. A zase tomu protikladu ryb, když tam přichází nějaká pana nebo kozoroh, tak se nesnažte ty ryby nějak změnit úplně k obrazu svému, aby počítali každou grešli, pořád jenom logicky mysleli. No, ale snažte se od nich učit taky a být jim oporou. Já jsem si vzpomněla, že hodně ryb, co znám, tak oni opravdu inklinují k tomu projektovat do těch svých partnerů svá přání, potřeby, touhy. A očekávat samozřejmě, že jim to splní. A když se to neděje, tak jsou velmi nešťastní a propadají depresím. Je to tak. A to je bohužel jejich častý partner. A pak se trápí a pořád sní o tom, ano, co ten partner kde dělá, na to zobou prášky, aby byli spali nebo si dali skleničku ano. před spaním. No. Nejprve jednu, pak dvě, tři. A už jsou v tom, jsou v bažině. No. To jo, tak máme pro ně nějaký recept, aby se tak neutápěli v těch depresích? Recept je jednoduchý. Milé rybky a rybáci, uvědomte si, že co si zasloužíte, to na téhle planetě máte. I v tom partnerství, čili ten partner přichází nejenom proto, aby do smrti vám nějak sloužil, ale aby vám taky nastavil zrcadlo, ukázal vám, jak jste byli kdysi v minulosti. Čili berte ho jako sama sebe před léty, když vy jste dělali totéž jemu, co on teď vám. Čili odpusťte mu, obejměte se a pokuste se o restart a proveďte radikální odpuštění jim a pokud jste hříšné rybky, které se příliš třeli, tak odpuste nakonec i sami sobě. A když ani to nepovede k duševnímu klidu a stabilitě, pak je tu třetí část a to jsou regrese. Protože ty ryby, když jsou plné emocí, tak se snáze auditují v těch regresních terapiích, protože každou chvíli je restimulovaný nějaký engram, ta emoční silná záležitost. No a pak ty ryby jsou proto taky skvělí psychologové nebo i regresní terapeuti, ale musí trochu si vyčistit to nitro. Nejdřív sami si zamést před vlastním prahem a zbavit se těch engramů, abyste nebyli hysteričtí. Protože čeho je příliš, toho je opravdu hodně. Když těch emocí je příliš, tak v blízkosti takového člověka se nežije úplně dobře. To je pravda. Já bych ještě dodala, že očekávání ničí vztahy. Když očekáváme, tak předem vlastně blokujeme. Taky moudré. Ten prout mezi nimi. A oni hodně očekávají. Někteří. Jo. A to je ve všech znamení. Tak moc děkujeme. Díky za pozvání. A já přeju rybičkám, aby měli šťastný život, aby vyvažovali emoce s rozumem. Ten rozum je jejich velký podpůrce. A když se ho vezmu jako svého přítele pod paží, tak jsou vyvážený a určitě moc šťastný. Tak to přeju nejenom rybičkám, ale nám všem, abychom to měli v rovnováze. Je to tak. Díky za pozvání a ať vám, milí diváci této skvělé televize, svítí na cestu životem šťastné hvězdy. Tak, děkujeme.